To snad ne, kupovala jsem je včera. Ty bramburky jsem koupila včera. Mami! Vydrž si, teď bude hádat tajenku. Bože můj, ty jsi to vážně snědla? Klidek. Zbyly tam jen drobky. Víš, když koupím něco dobrýho... Axel si tam stříhal nechty. Do sáčku. Axel si do toho sáčku stříhal nechty. Snědla si Axelovi nechty. Co jsem snědla? Bože, jsem prase. Proč křičíš? Co se stalo? Mama snědla Axelovi nechty. Mohla by si o tom přestat mluvit? Kde je Axel? Co je? Máma snědla tvoje nechty. To jako fakt? Ty necháváš svý nechty v sáčku od brambůrek. Kdo to dělá? Co to s tebou krucinál je? Co je? Řveš, když je nechám na stole, řveš na mě, když je nechám v brambůrkách. Vám se nikdy nezavděčím. Co se děje? Máma fňuká, protože snědla mý nechty. Co? Axel si ostříhal nechty do brambůrek a máma je snědla. Ale víš to prosím přestat opakovat. Axel, vážně? Je to tvoje vina, Axle. Řekni mi, proč si vůbec stříháš nechty do Mě brambůrek? teď neřešte, radši se zeptejte mámy, proč jí nechty. To je docela dobrá otázka. Já vám nevím. Asi mám až moc skvělý život a chtěla jsem si připadat trochu méně lidsky. Pořád je cítím na jazyku. Víš, co by ti spravilo chuť? Šikákský borůvkovo-tvarohový koláč. Buďte už ticha! Dobře, všichni se uklidníme. Axle,